Vážení přátelé, právě se nacházím ve městečku Mrtvé vody, což je pracovní název, francouzský si úplně teďka přesně nevybavím. Je to městečko, které postavil Ludvík IX. Svatý, aby mohl se vypravit na své dvě slavné křížové výpravy 1248 a 1270. To není zase tak úplně důležité. Je to také krásné středověké městečko, které si zachovalo svoji tvář, když samozřejmě vidíte sami asi, že to tady dřív nestálo. Respektive nebylo. Nicméně je to celé obehnáno hradbami, což je super. Na které se chci podívat, akorát to vyjde až v 10 hodin, což je za 5 minut. Takže tu jen tak procházím a uvidíme, jestli ještě natočím něco z hradeb. Určitě 100% ano. Je tady moc hezky. Takové další hezky středověké. Super. Jo, ještě na náměstí má sochu. To jsem asi nenatočil, takže já se jdu na to náměstí. Já jsem z tohoto městečka vylezl jednou z četného počtu brán, tam čistil něco vodou, takže tam je randál jako blázen. Protože jednak vám chci ukázat, jak to městečko vlastně, jak je obehnáno hradbami, tak jak to zhruba vypadá z jedné jeho strany. Ale především mě zaujala taková jedna věc. Sakra auto. Doufám, že nebude zatáčet sem. Budeš rozumný a budeš zatáčet jinam, že jo? Teď blbec. No nicméně, to, o čem jsem chtěl mluvit, než mě předušila tato bílá dodávka, je to, že jako vy, kteří se zajímáte o středověkou historii a tak dále, jo, tak to asi znáte, respektive já si myslím, že to vím taky, jenom bych se rád přesvědčil, proto pokud někdo ví, což asi bude válná většina z vás, to všichni teďka pojedou touhle branou, nebo jak to mám chápat. No, a to střihnu tady mám. Přes docela mokrý trávník, protože v noci pršelo. Předpokládám, že teďka, jak to budu chtít ukázat, tak tady jak na svině všichni pojedou. A on je to docela jako, docela teďka ohubu, jo, nicméně já to zkusím. Doufám, že mě bude, já to řeknu tady. Konkrétně, ono je další auto. Konkrétně, tam uvidíte otvor mezi těma dvouma bránama, který si myslím, jako ve stropě, jo, otvor, jinak výhled. Já si myslím, že ten otvor sloužil k tomu, aby když někdo utočil, jo, skrze tuhle bránu, tak aby na něho lili olej, si myslím, horoucí samozřejmě. Takže já jdu na tu díru. Já si myslím, že to tak bude. Jenom mi to potvrďte. To je ta díra. Já si myslím, že to tak je. Ten holub je dobrý, ale. Právě se nacházím na těch zmiňovaných hradbách. Mám na to málo času, protože to chci obejít celý. Takže teď se právě dostávám do jedné té strážní věže, konkrétně Tour de Sel, taky známé jako věž vojenských zajatců.
To je škoda, to toho ven moc neuvidíme. Ale krb tu měli. Bohužel, jak cesta nahoru, tak cesta dolů je zamřížována, takže... Můžeme pokračovat dál. Samozřejmě ještě pohled z hradeb. Vive la France! Ne, raději ne. Teď se právě nacházím v takzvané arzenálové věži, což teda nemá nic společného s tím slavným londýnským klubem, ale je to věž, která byla nejblíže arzenálu, nebo jako zbrojnicí této pevnosti. Takže to je ona. Víc tomu asi nemám moc říct, maximálně takže ten výhled, který vám za chvíli ukážu, je naprosto úžasný. Tady na tu stranu pevnosti. Tady je bohužel, vidíte sami, zákaz vstupu docela jednoznačný, protože přesto se opravdu nikdo nedostane. Ovšem tady jsou taky nějaké, hele. A tady to vedlo ještě víc nahoru. Vidíte to schodiště? Bohužel nic. Ale když už jsem mluvil o tom výhledu, podívejte se sami. To je úžasný. Viva le Roa. Už jedno minulé schodiště bylo takto přístupné, schodiště nahoru na tu věž, takže tenkrát jsem ještě nelezl, ale teďka při druhé příležitosti už tak činím. Takže jsem zvědavý na tu vyhlídku a je hezké. Jo, já jsem myslel, že to vede někam dál, ale všichni ne. Tak. Olala. Olala, to je úžasné. Tam na ně mávám, myslím, asi těžko všimnul, tak nahoře. Ježiš, to je úžasný normálně. Tady mám dokonce dalekohled na druhé straně. Co se týká pohledu do města, tady si mimochodem všimněte, že tady jsou nějaké informace schválně. Jo, jak to tady, jak to tenkrát vypadalo a tak dále. No a toto je výhled. Všimněte si, tohle je asi ten největší bulvár, který jsem tady našel, který jediný je dvouproudový, relativně. A vede krásně skrze. Ne úplně střed, protože ten asi zabíjí. No asi jo, toto bude střed. Jo, když se na to tak dívám, tak to bude střed. Ale to náměstíčko je trošku víc vlevo. A 11 hodin. Já jsem za půlkou. A mám před sebou ještě půl hodiny. Thank you.
bohužel jenom takhle krátce. Ale musím uznat, že ty výhledy jsou tady uchvatné. Thank you.
vztahy, tak už taky jsi nejde, nebo cestu ženská třeba. Ženský nebo tak, takže se rozdávají seznam, co všechno chce. A že tady plače, takže se s ním kvůli mi pohádá, že kvůli tomu měla distanci, že on si tam se dělá, že to je zřejmě jedno, ale že tam nic není, prostě se nedá moc rovnat. Jinak na místech, kde vidíte, že se to údolí trošku rozšiřuje, je tam větší prostor dole u vody, tak těm místům se říká cirk, jako cirkus podle cirkusového kulatého stanu. Právě tahle místa si řeka za tisíciletí vytvořila sama tím, že než si prorazila cestu dál, tak se točila kolem dokola a tím vznikly právě tyhle širší prostory. Pozorňuji, jestli proti nám něco jede hlavně. Takže opět klidný pohled dolů bez stromů, že voda není ani vidět. Pojďte se podívat, děvčata. Pojďte se podívat. Už jste to hezky. Thank you.
Jinak, když fotíte hojně, že potom pošlete přes počítač panu řidiči fotografie. Určitě mailovou adresu vám dá rád. Já mám samý stromy, já jsem tak se úplně trefila. Já už přeselek. A jedou krokem s tím bílým druhým. A nebo fotě. Bungee jumping. Whoop. Já nevím, kolika lidem se udělalo zle. 250 metrů to je. Tam dolů, pochopitelně. Inu, je to poměrně takové schodiště, kterému moc nedůvěřuji. Musíte uznat sami, že je takové lehce vachrlaté, už rozbité, taky přece jenom se necítím úplně bezpečně, jak už jsem říkal. Nicméně, když lezete dolů a ujdete těch, já nevím, kolik to bylo, 25 schodů, tak se vám naschytne tahle krása. Jsem to napnul. Thank you.
muni d'un crochet à la main que l'on appelle des raseteurs. Ils tentent de leur enlever les ficelles et les tampons primés qui servent leur corne. Et dans une course camarguaise, des cils 6 à 8 taureaux, qui le soir venu retournent dans leur pâturage, ne sont jamais tués ni blessés dans les arènes. Il ne faut pas confondre course camarguaise et corrida. Les taureaux qu'on emploie pour les corridas sont de race espagnole. Et l'on dit taureau, mais dans une manade, dans un troupeau, tout est mélangé. Il y a des taureaux, des vaches et des veaux. Dans les veaux, un peu plus d'un mois. Et un taureau camargue peut vivre une vingtaine d'années. Le cheval camargue est un animal robuste et endurant, indispensable compagnon des gardiens qui ont sans cesse besoin de lui pour surveiller ou rassembler les taureaux. Hola, hej, třetí den, vlastně čtvrtý den, třetí hotel, velice jednoduchý, možná někteří z vás, kteří si pamatují, jak jsem jel v Normandii a v údolím Loary, tak možná si říkají, sakra, tenhle pokoj nám něco připomíná. Ano, správně, je to opět úplně ta stejná společnost s názvem Premier Class Hotels. A očividně mají ty hotely dělaný všechny stejně, takže je pravda, že ten pokoj tenkrát byl, myslím, trošičku větší. Nicméně mi tenkrát nešli zavřít dveře, tentokrát jdou. Upgrade. Takže to je asi tak všechno, co bych tomu mohl říct. Jsem ve druhém patře, hele, koupelna, šrožnu. Doufám, že se do toho vlezu. Můj zubní kartáček a zubní pasta. Akorát, jak se teďka dívám, na tom videu je to modrý, ale ve skutečnosti je to fialový. Ty vole, to je zásrak? Vážně, asi nedělám se, no to je fialový, ale na tom videu je to... Nekecám, fialový. Modrý. Fialový. OK. Tady se dějí velice zvláštní věci. Takže... Já se jdu vysprchovat a jdu spát, naši hrajou se Slovákama, já to neuvidím. Prý tečou po první třetině 1-0. A... Kuk. To je můj výhled.